Dobrý večer. U někoho prší, u někoho ne. U nás si dáme divné domácí mazlíčky. Nový sluníčkový videoklip, který je úplnou reklamou na děti a teď i show, která inspiruje svým světlem celý svět. No úplný rachejtličky si dáme. Pyrotena patří mezi nejúspěšnější taneční a akrobatické skupiny u nás. Jejich světelnou, ohnivou a akrobatickou show vidělo tisíce lidí na všech kontinentech. Ovšem, co mě na této partičce překvapilo nejvíce, je, že si všechny své svítící kostýmy a doplňky vyrábí sami. Tehdy vlastně tady, no už je to pár let, tak nebylo úplně kde nějaký věci koupit. Takže kluci vlastně naši vzali do ruky pájku, letkový pásek, baterku a spájili dohromady první pojky, tomu říkáme, takový vybavení, se kterým točíme, vlastně s tím pracujeme. Oni sami jsou vlastníky několika patentů na jejich technologie a zatímco večer vystupují, přes den pracují na jejich výrobě. A já, když takové věci vidím, já bych to potřeboval vidět, jak se to dělá. Můžeš mi říct třeba do dílny, tady máte dokonce dílnu. Tady makáme nahoře, dole, v celém baráku se pracuje. Tak pojďme. Tak tady to vaše království je, tady to všechno vzniká. Jo, tohle je jedna z místností, kde vlastně vznikají ty nejúžasnější věci. Tady vlastně všichni kluci i holky, to je zajímavé, že u nás vlastně pájejí a pracují i děvčata. Tak tvoříme většinu naší produkce, všechny ty kostýmy, vybavení, rekvizity do ruky a tak dále. Pyrotena se zúčastnila nejenom talentové show na Primě, ale i v zahraničí a měla veliký úspěch. Mezi jejich největší zážitky patří Ambani Wedding, což byla největší akce minulého roku na světě. Tady to se mi líbí nejvíc. Jmenuje se to Boogang. Je to vlastně zařízení, který není vhodný na tancování úplně, ale spíš na takovou manipulaci. S tím člověk dělá různý jako efekty. Tohle jsme vymysleli my. To tady vymyslel jeden náš kolega, který sedí v dílně. Takhle s tím člověk jako točí a pracuje. Ale to není jediné, co tahle partička umí. Jejich show jsou nejenom světelná, ale tancují i s ohněm. A jejich akrobatický úměr doslova vyráží dech. Já jako milovník této technologie jsem byl ve svém živlu. A poté, co jsem se dozvěděl, že už zítra budu mít obří open air vystoupení v Praze, tak by bylo jasné, že si tuhle parádu nesmím nechat uhýt.